Čau tradeře, vítej na kanále A Trader, kde analyzujeme trh a snažíme se dosáhnout co nejlepšího zhodnocení našich investic. Než začneme, chtěl bych tě upozornit na to, že veškeré informace ve videu, které budou řečeny, jsou čistě jen můj názor a v žádném případě se nejedná o žádné finanční doporučení. Jelikož jsme si včera večer ve videjku říkali, jaké plány mám aktuálně s Bitcoinem, tak dneska výjimečně se podíváme na dva altcoiny, které v tuto chvíli sleduji. Na oba altcoiny se podíváme na denním grafu, a jako první na řadě tu mám kryptoměnu Phantom, která nám už třetí měsíc konsoliduje v tomto bearish channelu. A jak můžeme vidět, tak pokaždé, když jsme se dotkli této rezistence, ve všech těchto čtyřech případech následoval relativně velký propad směrem dolů. Ať už to bylo tady, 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 anebo aktuálně tady. Když se podíváme, kde se v tuto chvíli cena nachází, tak můžeme vidět, že se pohybujeme okolo úrovni 1,34 dolarů, kde máme tento support, který nás například tady v minulosti podržel. A pokud se nám podaří udržet nad tímto supportem, a cena bude pokračovat až k této rezistenci, která je v těchto místech na hodnotě 1,4 dolarů, tak mám rozhodně v plánu obchodovat tento breakout, protože pokud bychom to tu breakoutovali, tak můj target u této long pozice je na hodnotě 2 dolarů, kde máme tuto rezistenci. Pokud by se ale cena propadla pod tento support, věřím tomu, že nás podrží tento support na hodnotě 1,04 dolarů, protože pokaždé, když jsme se ho dotkli, jak můžeme vidět například tady, nebo i tady, tak tu následovala relativně silná pumpa směrem nahoru. Tím pádem, pokud bychom se dostali až k tomuto supportu, a viděl bych tu podobnou reakci jako v těchto dvou případech neváhal bych vstoupit do long pozice s targetem na 2 dolarech jako u minulého setupu. Pokud tě zajímají tyto analýzy a chceš vidět i další, ujistí se, že si dal odběr tomuto kanálu a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Také mi napiš do komentářů tvůj pohled na aktuální cenu Bitcoinu nebo predikci ceny. Dále bych tě rád pozval i na Twitter, kde zveřejňuji své obchody, když není čas na video. A pro část portfolia, kterou máš plánu jen držet, bych ti doporučil platformu Celsius Network, kde roční procentní výnos dosahuje až k 15%. To znamená, že pokud tam budeš mít 100 tokenů dané kryptoměny, za rok jich budeš mít 115, ať se na trhu stane cokoliv. Jediné, co je potřeba udělat, je si založit na této aplikaci svůj účet a držet kryptoměny, které chceš zhodnocovat. Výplata se ti připisuje každý týden a pokud to uděláš přes můj link, dostaneš přes 1000 korun bitcoinu jako bonus. Jak platforma Celsius funguje jsem popsal ve videu, které můžeš najít v popisku nebo se ti zobrazí na konci tohoto videa. Jako další tu mám kryptoměnu Avax, která se aktuálně drží v tomto Rising Wedge patternu. No a u tohoto patternu si rozhodně nejde nevšimnout, že pokaždé, když se dotkneme této rezistence, tak tu máme silnou reakci zase směrem dolů. No a zase naopak, když se dotkneme tohoto supportu, tak můžeme vidět, že tu je silná reakce zase směrem nahoru. To znamená, že Avax docela dobře na tyto úrovně reaguje, a jelikož se aktuálně přibližujeme k tomuto supportu, který je v tuto chvíli support tohoto patternu a zároveň i linie tohoto downtrendu, myslím si, že je dost velká pravděpodobnost, že se právě od této úrovně odrazíme zase směrem nahoru a půjdeme se podívat zpátky až k této rezistenci na úroveň 100 dolarů. Pokud by se tak stalo, tak otevřu long pozici někde v těchto úrovních. Stop loss si nastavím těsně pod tyto linie a target by byl někde na tu úroveň 100 dolarů. Samozřejmě do tohoto longu budu vstupovat pouze pokud tu nastane silná reakce směrem nahoru, jako jsme to viděli v těchto minulých případech. Tak a to je pro dnešek všechno. Pokud se ti video líbilo a chceš podpořit tento kanál, zanech tu like, komentář nebo sdílej, aby se dostalo k těm, koho by tento obsah mohl zajímat. A pokud tě zajímá více ze světa kryptoměn, dej odběr a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a zeleným svíčkám zdar!